2. Ano. Čili takový to, no ne, to je teď trendy hodně, ta příroda, že se žije postaru, štípe se dříví. Tak já to mám jako trend od malička. Jo. Já to mám taky rád, já to nehaním, no. Akorát já mám všechno na elektřinu teda, no. Ne, pak jsou ty fanatici, co i pro vodu chodí někam kilometr, aby to bylo to pravý. Ne, my máme elektriku a já mám v plánu časem jako to trošku ty technologie do toho vložit. No, já mám rád, když vlezu dovnitř a tam hýřej už technologie. Už je teplo, no, to mám taky rád. Čerpadla jedou. Jasně. Zvenčí malebný a vevnitř jedeme technologie. Mám v plánu vrty. Vrty mám hotový, no. Jo, no. Kolik jich máte? Dva. Já mám v plánu 4. Ale to se také neplánuje, to musí přijít odborník, on vám to spočítá. Já jsem si to prostudoval a měly by být 4. 3 na teplo a 1 na vodu. Počkejte, co jste si prostudoval? No, ptal jsem se tak různě lidi. Jako to termální energie, jak vytáhne? Jak se to dělá, že aby nemusel ten jeden vrt být moc hluboký, tak se udělají 3 mělčí. Ale Karle, to se takhle nedělá. To takhle dělají některý Češi, který pak způsobují sami sobě ohromný trauma. To by měl přijít někdo. To určitě někdo přijde. No, on vás tohle vyvede. Já jsem povrchně studoval tohle. To přijde a on... Tepelný ztráty jste si spočítal? To je ztrátový hrozně ten barák, to je z Vepřovice, takže... A hrozně není... Hrozně není jednotka zatím. Jak... Ne, není to z Vepřovice jako z kůže, ale z Vepřovic, ne, těch nepálených cihel. No, já taky mám hrozně ztrátový, a protože ten je zase z kamene, ale tam se spočítá tepelná ztrátovost toho domu a podle toho kapacita čerpadla, podle kapacity čerpadla hloubka vrtů. Dům se musí zateplit, že dát nový okna, když táhne. No, nemusí. No to, když vám nevadí táhnutí. Pozor, když uděláte takový ten úplně zatěsněný dům. Tak zase plesnivý, že? Ne, tam zblbnete, protože tam není vzduch, že jo? Se vám motá hlava z úspor potom. Já to znám, já větrávám. No. Ne, ale tak já se vám chtěl dát jenom najevo, že v tom trošku jedu, abyste viděl. To máte hotový, takže jste... Tohle je hotový. Mnohem dál. Tohle je hotový a mám... No ne, tak počkejte, práce teď je dost, čili nevím, proč jste nervózní z toho úvěru, to se nějak dá dohromady. No to ne. Už je to lepší teď. Lepší. A víme taky oba, tak my jsme s Karlem spolu hráli a já jsem s ním moc rád hrál, protože Karel je výborný herec, ale má takový malý nedostatek, když se někdy napije, že jo, tak se tam probudí Karel nedobrý a propukne tam někdy taková trošku třeštírnička, ale pokud tam zrovna člověk není, tak to nevadí a pokud tam je třeba si najít bezpečný úkryt, no ale... Už se to neděje. Už jste vysílený? No ne, tak poučil jsem se, že prostě nejsem jenom sám na světě, že... No tak ale, tak člověk to v sobě má, co s tím má dělat, že jo, když se to přihodí, jak se to přihodí. No, já vím, no, znáte to. Nejde to. Najednou si člověk řekne, proč zrovna teď bych měl nechlastat. A proč zrovna já, že jo, když všichni chlastají. Ale já jsem koukal, že jste odešli z Národního divadla. Odešel. A proč? Nebylo to pro vás? Tak bylo, byl jsem tam moc rád pár let a pak se to tak jakoby začalo horšit a už to bylo tak blbý, že jsem šel pryč. Pro mě teda. No. No a teďko teda, když budete hrát německy, to se budete učit ten text celý v němčině? A to, máte tam toho hodně? To je role cizince, takže přízvuk vadit nebude a nevím, kolik toho tam mám, protože jsem scénář ještě nečet. Já teda bych se rád vrátil k tomu národnímu, jako blbý, to je špatný slovo, blbý, ale tak je, jako ve vztahu, když prostě se ty větvičky jedna za druhou lámou, až se zlomí ta poslední, že to nebylo jakoby ze dne na den nebo nějaký jako... Že úplně blbý to ne, ale tak vlastně ty osobní antipatie tam vyrostly do té míry, že už to začalo překážet práci. Práci, no. Jak jste řekl, ty osobní vztahy, to máte dobrý jinak teďko? Dobrý. Jo. A když viděli koně, tak je to popudilo. Ne, že se blíží kamarád, ale soupeř, že budeš rád tam. Ale ne každý kůň se snese s druhým koněm, ale jsou zase koně, který jsou opravdu kamarádský a my máme teda štěstí. Vy máte dva kamarády. Máme dva to kamarády, jsou... no. Valášci. Prosím vás, mohl byste nějak popsat, jak se kamarádí? Pasou se spolu. Pasou. Bydlej spolu. A když vám přivedu 3 samotáře koně na pastvu? Tak se buď zžijou nebo skopou. Ne. Ne? Ne, působí z dálky jako kamarádi, ale jenom se pasou. No, ale vy máte dva valášky ano, teda? Ano. Jo. No, s hřebcem je lepší zábava. To si nemůžu dovolit. Jak to? Tak hřebec je dost takový k neuhlídání. No je trošku ostřejší, no. No ale zase je to vzrušo, že jo? Je tak to... až moc možná. Jo,
No a tak některý chlapi na to nemají sebevědomí, že by tam byl další kohout na hřišti. To jako bude možná můj případ asi. To je taky možný, no. No ne, ale tak vy jste hrál v zahraničních produkcích docela dost, ne? Dost, tak jestli za zmínku by snad stál film Dívka tvých snů Fernanda Trueby, tam jsem měl hezkou kladnou roli, židovský vězeň. Já jenom poslouchám. Pak hezkou roli jsem měl teda hned z kraje té kariéry, to bylo v Duně, tam to nebyl film o Davida Lynche, ale John Harrison to natáčel tehdy a to bylo docela pozoruhodný, že se většina toho natáčela buď na Barrandově, nebo v Letňanech v bývalý letecký továrně, kde já jsem jako gymnazista pracoval, co by praktikant jako jednou za rok měsíčně, museli jsme vždycky podepsat revers, že nevyzradíme tajemství a galvanizovali jsme tam takový lopatky do tryskových motorů. A teď v tom samém hangáru, kde se galvanizovali ty klapky, tak postavili vesmírné lodě a přijel William Hart a spousta jiných slavných amerických herců, teď to nedám dohromady. A najednou z komunistického pracanta byl americký herec, tak to bylo docela... No ale ono u těch zahraničních produkcí, samozřejmě, oni koukají taky na to, jak ten herec je dobrý, ale dominantní znak pro ně je vždycky ten typ nebo ta typologie. Tak kdybyste to tak shrnul, to hlavní, z hlediska charakterů, co vám tak nabízeli? No, fašisty, fašisty? Židy. Fašisty, židy. Fašisty, židy? No. Ne fašisty, židy. Já jsem si teďko právě říkal, jako fašistický židy, že byste hrál. Jsem si říkal, jako podivíny, jako dost. Židy a fašisty, takhle. Židy, opravdu? No, opravdu. No to já myslel, že vám dávali hodně v těch historických filmech takový. To taky jsem, to jsem hrál takový třeba konferenciéry, jako před rytířským turnajem, tak jsem přijel na koni a teď bude bojovat a... No, takový ceremoniální. Ceremoniář. No, vy tak působíte, jako člověk má pocit, že tak možná... Tak jsem začal vlastně tu kariéru, že jsem chtěl překonat trému z vystupování před lidma a nechal jsem se uvrtat do toho, že budu uvádět maturitní ples v Lucerně. A měl jsem tak strašnou trému, že jsem se musel o tu hůl opírat a nemohl jsem bouchat teda... Jo, ty slavnosti. Takže jsem přišel o ten buben, no. No ale tak ne, já z tohohle vždycky jsem úplně bez sebe. Někdo si takhle trilkuje a dělá, že to je nějaký systém. A já teda, když to dělám, tak dělá, co to jako? Jak jako, že dělám, že to je systém? No udějte to ještě jednou, tadyhle to. Já zaspívám úplně tu samou, no, jo? Nevím, jestli od stejného tónu, páč už... No ale já bych rád od stejného. Dobře, zkusím to, jo. No. Má... Proč jste se otočila na něj? No, aby, že si mě vnímá, protože předtím taky... Ten syndrom učitelský, asi to chtějí všichni. A vy jste dělal, že taky budete jako zpívat, jo? No, tak učím se, jsem ve škole. Ne, já jsem vám chtěla připomenout to dětství, víš? Jo, děkuju. No, tak tohle byla Molová. Já připomínám. Já když dám tón, tak vy poznáte, který to je? Ne, to už zase... To už bych vám něco předved, právě. Takhle, můžu to přibližně tipnout, ale no. To už potom je absolutní sluch a to má málo který i muzikant, to má třeba 1% lidí vůbec. To... Dobře, a když někdo přijde a jsou lidi, kteří říkají, že vůbec neumí zpívat a třeba on umí zpívat, ale... Oni ho furt tak umenčujou, že on už si nevěří, tak vy jste schopná to poznat, že by mohl zpívat? Jo, jsem to dost dobře jako schopná poznat. A jak poznat. To poznáváte? Jako? No, ten člověk musí mít rytmus, musí mít posazený hlas. No, ale jak to zkoušíte na něm? Zaspíváme nějakou písničku, nebo stačí, když mi zaspívá třeba rozložený akord. Rozložený akord? Ano, rozložený akord, to znamená, že ne akord. No, jsou tři zaspívat se nikdy nedá rozložený akord, že vyluzujeme jenom jeden tón. No, že? No. Tak rozložený akord třeba Tata. Když mi to zaspívá dobře, tak... A když mi to zaspívá dobře, čistě, tak už vím, že no, jako asi... No třeba přijde a udělá ta. Tak bych to zkusila znova. To byste zkusila znova? A proč na tom bylo blbě? Bylo to takový překotný a nejistý. No já jsem to dával jako příklad, jenom jako já jsem vlastně napůl mluvil, já jsem ani nespíval. Já někdy zpívám, když jenom mluvím, že jo.
Že mi to skočí jako takový la, la, la. A víte, že je největší umění zpívat tak, jako když člověk mluví, že to je takový jako mimochodem? Jo. No to je úplně nejpřirozenější a nejhezčí. Nejpřirozenější? No protože když někdo zpívá a hrozně jako dejchá u toho a tváří se a nasadí a to, tak já vždycky mám, pardon, já mám vždycky pocit, že to je nepřirozený a že ten člověk se na to moc připravuje. A mně se líbí, když člověk přijde, rovnou zaspívá, nepáře se s tím. A... No, to se mi taky líbí. Přijde, no. Dá to, odejde. Ano, a tak no. Je to se vším. No je, no, skoro. Ale... Já vám něco řeknu, kdybyste ke mně přišel domů nebo kdekoliv je pijáno, no. Sednem si, během minuty poznám, jak i máte asi rozsah. Jo, že já pojedu přes celé město k vám domů, vy uděláte na nic, jdi domů. A nebo já pojedu přes celé město. Ale to se dá během chviličky zjistit, jaký máte rozsah. A během chviličky zjistit... Já to nechci vědět. Aha, tak v tom případě se nikam nedostaneme, ale... No já nepotřebuju žádný rozsahy. Potřebujete, abyste věděli, jaký můžete zpívat písničky? Jaký nebo... chci? To jo, ale když vám jí kapela zahraje, tak vy třeba neukřičíte, protože bude pro vás moc vysoko, anebo nízko? Ne, jí už kapela nezahraje. Já si můžu zpívat takhle jako s něčím. A já si to upravím trošku, když tak pak to nestačím nahoru nebo dolů. Tak... To se upravit právě dá, ale no. Tak to si pak budete muset upravovat vždycky vy. No to protože dělám. Když nikomu neřeknete, jaký dělám. Máte rozsah nebo neukážete, no. Tak vám s tím nikdo nepomůže. No hele, já si zpívám úplně o samotě jenom. Jo, jo. No. Fakt, jo. No. A ne. Dobrý? Není to špatný. Není to špatný, ale samozřejmě kladu velkou vinu tomu okolí, jak mě umenšovalo, až jo, mě jo. Úplně umenšilo. Umenšilo. A musím říct, postupovali velmi podobně jako vy. Posmívali se mi, říkali, že na to nemají čas, že to nemá cenu. Já jsem byl takhle se nechat vyzkoušet. Tam byl takový lekrůťas jako vy a ten udělal takhle a řekl, jdi domů. Ano, ano. Jedinýho chlapečka ze sboru. Všichni tam zůstali polodebilní, zpívali. No vidíte, a ten člověk se na vás teď kouká v tom show. Nekouká, ten je dávno mrtvý. Mrtvej, no. Tak vidíte. Tomu bylo hodně už tenkrát. Tak vidíte, no. Tak je mrtvý, no. No. Ale vy máte své show a můžou se na vás maximálně no já vím, dívat. No tak, ale já jsem chtěl být zpěvák, tak jsem musel rezignovat na to, no, tak to se nedá nic. Já mám vodku. Ten, ne, ten organismus by úplně... Já mám vodku, já. No, ale tak, taky v muzikálech. Ano. Tak tam, když se třeba vybírají ty lidi do muzikálu, no, tak pak se alternujou, že ano, jo, ano. Zpívají to tři třeba nebo tak. No, většinou tak ano. Jeden je lepší, jeden je horší, no, taky všichni ano. Nejsou perfektní. Nikdo není perfektní. No, no a tak, ale nakonec se to musí vybrat tak, aby to uspívali všichni, čili podle rozsahu. Je to pravda, no, a aby to i utancovalo, i po případě. Jo. Já teda nejsem žádná tanečnice. Jo, jo, jo. Já jsem si říkala. Skoro jsem se bála zeptat. Ale proč? No, protože jsem věděla, že mě ohromíte. Vás to překvapuje, že tančím? Ne, vůbec. Já jsem to čekala naopak. To je naštěstí moje silná stránka. Taky tančím. Moje zase herectví. Jo? No, taky. Ale, tak, asi stejné ale vy jste taky hrála, nebo hrajete, že jo? Jako herečka normálně. No, snažím se, ale necpu se do toho. Jako fakt o sobě říkám, že jsem zpěvačka, zatím si fakt stojím, ale ostatní do toho se jenom cpu, když musím. No nemusí to, ale tak když máte tu příležitost. No když to k tomu patří, jako když no. Zpívám a měla bych něco ještě zahrát, tak samozřejmě neřeknu, ne, nedávejte mi peníze, já nebudu, to neřeknu, že jo. No ale vy pomáháte různě s těma zpívacíma hercema, zpívajícíma ano. Hercema a tak dále, že jo. Ano. Byl tam někdo jako nepřekonatelný? Byl. Jo. Byl. Nevím, jestli nepřekonatelný, ne, jako, ale skoro jo. Ne jako problém, myslím. Jo, takhle. Tak to... Tak nebo jako že jste si říkala, to asi nepůjde. Ale ten tady není. Ne? No tak o něm můžeme vyprávět. No to zas ne, to já jsem decentní, ale jo. Jako občas se samozřejmě najde někdo, kdo má třeba s něčím problém, nebo se mu něco nejíbí, nebo něco nechce, ale já jako hodná teta se snažím pomoct. Ale vy jste jako taková přátelská učitelka, říkají. Já lidi miluju. No. Miluju svoje děti jako žáky, myslím tím svoje děti taky, to je jasné. Ano. A taky si moc dobře pamatuju, jak to bylo hnusný, když jsme měli blbý učitele. A oni bývají někdy tyhle ty a to teda jo. Hnusný na ten zpěv. Takže já jako se tomu... Že dělají, když ten tón nechytnete a... To já někdy dělám taky, ale ze srandy, že já se z těch lidí dělám srandu. To já se děsně bavím, když někdo zaspívá falešně a ležím pod stolem. Ale vím, že to... To jako... bych vás mohl pobavit k úplnému umlácení.
To byste se uvřískala úplně. Já, to bych se na to těšila. Ale že to není nějaký nový směr, že by se zpívalo hodně falešně, schválně, proč furt přesně a jako úplně jinak. Tak nový směr, tak oni jsou nějaký takový ty pěchoty a tyhle ty lidi. A ono to baví lidi, ale ne dlouho. Ono je blbý, že to ne... Já vím, že někdo to... špatný, tak ono to dlouho nebaví. Jo, a proto ucho, to je nepříjemný. No. Že to... Jak jste na to přišla, že byste to dělala? No, oslovili mě v baru, jestli bych to nechtěla dělat, protože už jsem vypadala jako... Oslovili mě v baru. Vy jste seděla v baru normálně, v oblečená mladá dívka, ale jednou přišla, řekl, chceš dělat burlesku? Ano. Takhle to bylo? Ano. Až na to, že jsem nebyla normálně oblečená, protože já jsem vypadala do nějakých svých 15-16 let jako chlapec. Nosila jsem krátké vlasy a nosila jsem číra a podobně. A když jsem se hledala, jak bych chtěla, když jsem našla tu svou ženskou stránku a když jsem hledala, když se oblékala, jak jste, tak... Jak jste ji našla, tu stránku? Dospívala jsem. No ne, najednou jste udělala... To tak přišlo s věkem, jak jsem si to, najednou jsem chtěla po těch letech vypadání jako chlapec, vypadat jako žena nebo dívka. A teď jsem nevěděla, jak začím, já se nikdy nelíbila moda mých vrstevníků, trička s nápisem, džíny, ale vyrůstala jsem na starých filmech s Adinou Mandlovou a podobně a inspirovala jsem se modou pin-up a těch 30. 40. let a právě potom, po hodně letech, jsem seděla v jednom baru v takovém pin-up oblečku a někdo mě oslovil, ty vypadáš jako burleska, proč to neděláš? A já, vlastně, ale klika, že jste byla v baru. No. No, kdybyste chodila hrát basketbal, tak se to nikdy nestalo. Tak se stanou jiné věci. No, a prosím vás, to vystoupení, tak měla byste to možná trošku přiblížit, protože lidi nevědí, co si o tím mají představit. Promenší si to děláte sám. To v oblečení taky, co s tím, to je taky docela náročné. Je to náročné a nákladné. No ne, a nákladné? Nákladné. Nákladné, prosím vás, to je nákladné. Tak jako košilka. Kousek tylu na to leskimo, je to ne? To je zrovna od návrhářky, což je jako s těmi Ditya von Teese, tak je to docela nákladnější zábava. No, je to nákladný? No, ale tak na druhou stranu... Pro mě burleska hodně i o kostýmech, a nejenom o tom, že já si přiznám, já netančím. Já si netančím, takže u mě je to spíš o kostýmech a o tom fluidu a právě o tom o nějakém feelingu toho... No tak to používáme stejný prvky úplně oba. Fluidu a feelingu. No, ale... Já se omlouvám, můj přítel je cizinec, tak já jsem říkala kombinu. Co on dělá? Studuje medicínu. Prosím vás, kolik mu je? Jako mě. Jako vám? A vy jste ho poznala při vystoupení? Ne, poznala jsem ho na Norském národním dnu. Na Norském národním dnu? Co tam dělal, Nora? Nora. Jo? No, ale dobře, já jsem se ptal, kdo vám dělá to vystoupení. No, každopádně při té leté akci, to je, že to bylo velké divadlo. Promiňte ještě městě. To, na Norském národním dnu jste dělala vaše vystoupení? Ne, já jsem tam pekla krance kaka. No, tak já jsem si teď uvědomil, co ty Norové, jako jak slaví národní svátek, nebo státní svátek. Si pozvou burlesky a malinko si tak jako... Ne, já jsem pekla krance kaka, ale... Ne, já se ptám na to, kdo vám to vymýšlí. No a to mi vymýšlel, on tady sedí v hlavdišti, demisolista Národního divadla, baletní, a jinak pro menší prostory si to dělám sama.